Jedna, dva, tři. Tak, výborně. Hezký podvečer vám všem. Jmenuji se Zdeněk Ručka a vítám vás tady jménem Sdružení Studentské jaro, které pořádá dnešní protestní happening proti amnestii pro tuneláře. Svolali jsme tento happening, protože se domníváme, že s tou amnestií jde o naprostou nehoráznost, která nemá v právním státě obdoby. Zhruba před rokem jsme se podíleli na organizaci protestů proti Dobešově vysokoškolské reformě, která byla děsivá. Ale to, co se děje nyní, je podle nás ještě mnohem děsivější. Prezident společně s premiérem totiž posvětili ekonomickou kriminalitu, která ničí a pustoší naši zemi. Podle nejvyššího státního zástupce, pana Pavla Zemana, by se amnestie mohla týkat až 18 velkých kauz, kde byla vytvořena škoda větší než 300 milionů korun. Dovolte mi teď krátce ocitovat premiéra Nečase. Cituji. Amnestie je výsostným právem prezidenta republiky, její podstatou je individuální akt soucitu a milosrdenství. Dámy a pánové, podle mě je tragické, že prezident s premiérem soucítí s korupčníky a tuneláři toho nejhrubšího zrna. Namísto soucitu s desítkami tisíc obyčejných lidí, kteří byli poškozeni v kauzách jako H-System, Union Banka, Fond Trend a další. To je taková hanebnost, že si je skutečně těžko představit něco horšího. Navíc se domníváme, že způsob, jakým amnestie proběhla, je protiústavní, ale nyní mi dovolte, abych předal slovo kolegu Pavlu Troubělovi, který vás seznámí s tím, jak se nebudou občané bohužel poškození moci domoci spravedlnosti, zatímco tuneláři budou volní. Pavle? Děkuji Zdeňkovi. Nás všechny jsem přivedl nějaký nesouhlas obsahem k amnestie, kterou ve svém novoročním projevu vyhlásil prezident Klaus. Nicméně je mezi námi pravděpodobně velice málo těch, možná vůbec žádní, kterých se ta rozhodnutí dotýkají přímo a osobně. Dovolte mi tedy krátce pohovořit o tom, jak právě se dotýkají těch přímo poškozených, jaké dopady bude mít amnestie na ty, kterých se přímo týká. A to konkrétně ty poškozené ve velkých kauzách, jejichž vyšetřování bylo právě tou amnestií zastaveno. Jejich nepravě to velké kauzy, které nemohou být dále vyšetřování, a jejich pachatelé už nemohou být odsouzení. Jedná se o statisíce poškozených, kterým prezident zneužitím svého mocenského práva zasáhl do práv osobních. Jen v Union Bance zmizelo 17 miliard korun, o které přišlo dohromady zhruba 130 tisíc osob. Odsouzení pachatelů v trestně právním procesu by vedlo i k zabavení majetku, který byl obstavený a který pocházel z té trestné činnosti. Tím, že ti pachatelé nebudou odsouzeni v trestně právním procesu, nemůže být tento majetek ani využít právě k odškodnění poškozených. Kvůli amnestii tudíž proto nepůjdou nejen viníci za mříže, ale zůstane jim také veškerý jejich nakradený majetek. Poškození mají smůlu, jsou pod vedením podruhé, tentokrát státem a prezidentem. Obhájci amnestie argumentují, že mohou žádat náhradu škody v občanskoprávním řízení. Tam by ale museli sami poškození prokazovat vinu obviněných, zatímco doteď to byla povinnost státu, státních zástupců a policie. Amnestie tak přenesla povinnost prokázat vinu tunelářům na občany místo toho, aby to udělal stát. Tím jsou poškození připravováni o svá práva a je zcela amorální žádat, aby po 10 letech čekání na rozsudek a na své peníze zahajovali nové procesy tam, kde se o ně má postarat právě stát. Úplně stejně bychom mohli pokračovat i kauzami H-systému, fondu Trend, Amercia a dalšími. A jak to vypadá z jiného úhlu pohledu? Osvobozen bude pravděpodobně soudce Jiří Berka. Ten na základě sfalšovaných dokumentů
posílal do konkurzu firmy, které do něj nepatřily. S dalšími kompány tak způsobil kauzu přes 250 milionů korun. Po dobu vyšetřování, tedy téměř 10 let, byl postaven mimo funkci a dostával pouze poloviční plat. Nyní mu všechny ty miliony doplatíme a pokud bude mít zájem, může znovu soudit. Co na to říká naše vláda, která si ještě stále říká protikorupční? Premiér Nečas bez přemýšlení podepisuje amnestii. Následně se vymlouvá, že je to jen formalita a zodpovědnost je na prezidentovi. Nicméně krátký pohled do ústavy prokazuje, že Nečas lže a zodpovědná je vláda. Podle předsedy ústavního soudu Rychetského připravovala všechny amnestie od roku 1920 právě vláda, a to na pokyn prezidenta. V civilizovaných zemích vždy předem existují seznamy propuštěných. Je pravděpodobné, že u nás nějaký takový seznam existoval taky. Ale byl to seznam tunelářů. Ostatní ministři se zcela zříkají odpovědnosti. Buď ale také lžou a amnestii schválili, nebo premiér jednal za jejich zády se svým podpisem a ve strachu o své židle se mu ministři nedokáží postavit. Vážení přátelé, amnestie tentokrát není jen činem odpuštění a nabídnutí druhé šance těm, kteří se dostali do vězení z nedbalosti. Je to zároveň propuštění korupčníků, tunelářů a recidivistů, zhalazení kauz z divokých 90. let. Klaus završuje své celoživotní dílo v české politice právě tím, že osvobodí ty, co si pod jeho dohledem nakradli. Nedopustíme, aby se náhra vrátila 90. léta se Zemanem, který je Klausovým dobrým kamarádem, a Fischerem, který se těmto tunelářským praktikám nedokáže otevřeně postavit. Děkuji. Děkuji Pavlu Troglovi za jeho řeč a nyní se chystám předat slovo kolegovi Petru Soukeníkovi. My jsme se toto úterý večer zúčastnili setkání osobností veřejného života, zástupců různých občanských iniciativ. Řada z nich je sdružena v iniciativě Vraťte nám stát, kde jsme probírali, jakým způsobem se postavit k té amnestii, jakou výzvu zacílit na veřejnost. A po tříhodinovém jednání jsme přišli s textem, který měl být už tuto dobu na internetu zcela veřejný společně s výzvou, ale poté, co se ukázalo, že situace je ještě mnohem horší, že to vypadá, že tuneláři dopředu věděli, že budou propuštěni. Taky se nám začali vracet z ciziny, to je zvláštní, víte, když se někdo skrývá dlouhá léta v cizině a najednou přijde do České republiky, nechá se zatknout a za pár dní je vyhlášena amnestie, která se ho týká. Ale těch indicí je více a proto chceme to prohlášení poněkud přitvrdit a o tom se v současné době jedná. Nicméně i ten text je poměrně výstižný k současné situaci a proto nyní dovolte, abych předal mikrofon Petru Soukeníkovi, který vám toto společné prohlášení přečte. Dobrý večer. Tak jak řekl Zdeněk, já tady pro vás mám premiéru v textu našeho prohlášení, několika desítek občanských iniciativ, které bude v nejbližších hodinách až dnech zveřejněné i s požadavky. Tak dovolte, aby vám text tohoto prohlášení přečetl již dnes. Amnestie vyhlášená prezidentem republiky a kontrasignovaná premiérem České republiky je bezprecedentním krokem zajišťujícím definitivní beztrestnost pachatelům za nejzávažnějších hospodářských trestných činů. Tato amnestie je odsouzeníhodným činem podkopávajícím základy právního státu a její původci si zaslouží celospolečenské opovržení. Amnestie se v bodě, jímž se zastavují trestní řízení stíhající pachatele déle než 8 let, týká trestných činů i velmi závažných, a to majetkové a hospodářské kriminality, včetně podvodů a tunelování. Mnohým nebezpečným pachatelům této trestné činnosti se díky amnestii jejich trestné činy vyplatily. Zůstanou na svobodě s nakradenými majetky,
zatímco tisíce okradených občanů a firem se již fakticky nemohou domoci náhrady škody, kterou jim pachatelé způsobili. Prezidentská amnestie je tak výsměchem občanům České republiky, kteří byli hospodářskými a korupčními podvody připraveni o své mnohdy celoživotní úspory. Tato amnestie navíc zmařila mnohaleté úsilí advokátů, policistů, státních zástupců i soudců, kteří se navzdory politickým tlakům či absenci politické podpory snažili zjednat průchod spravedlnosti. Amnestie tak představuje tlustou čáru za podvody a korupčními skandály 90. let i počátku nového tisíciletí. Podle všeho je amnestie v těchto případech završením snah zamést pod koberec politicky citlivé kauzy, do ní jsou zapleteni vlivní lidé a zaručit jim beztrestnost. Prezident se svým generálním pardonem s těmito zločiny a jejich pachateli identifikoval. Tato amnestie je přitom příslovečnou poslední kapkou v řadě činů a postojů prezidenta podkopávajících základy právního státu. Podle článku 54 ústavy je prezident z výkonu své funkce odpovědný a odpovědnost za vyhlášení amnestie dle článku 63 ústavy nese vláda. Protože se jedná o pravomoc prezidenta podmíněnou spolupodpisem předsedy vlády nebo pověřeného člena vlády. Z tohoto vyplývá, že bez souhlasu vlády by prezident nemohl takovouto amnestii vyhlásit. Vláda proto nese za tuto amnestii plnou odpovědnost. A vláda a premiér tak zcela popřeli svou deklarovanou protikorupční politiku. Děkuji. Díky, Petře. Dámy a pánové, prezident nám podsouvá, že nám nejde o amnestii, ale že je to osobní. Ale tady přece vůbec nejde o Klause. Tady jde o nás a naši zemi. Rozhoduje se, zda budeme fungovat jako normální demokracie západního typu, kde právo vládne nad občany, nebo zda budeme fungovat po, řekněme, východním ruském vzoru, kde hrstka občanů vládne nad právem. Je naivní si myslet, že bychom zločin a korupci někdy zcela vymítili. To nemůžeme, ale můžeme jej radikálně omezit. Zatím se však je pravý opak a korupce a klientelismus u nás jen bují. Proto, aby ta klientelistická síť mohla fungovat, je nezbytné, aby její členové věřili, že jejich vyše postavení patroni je ochrání a že je ze všech průšvihů dokážou vysekat. S tím celý korupční systém stojí a padá. Je proto na nejvyš pravděpodobné, že hlavním cílem amnestie bylo uklidnit všechny spřátelené mafiány, že mohou být v klidu, že síť funguje, že budou ochráněni, že krást se dá. Dámy a pánové, celý svět viděl, že máme prezidenta zloděje, i když ho jenom o hloupou tušku. Teď celý svět ví, že je to ještě mnohem horší. Prezident s premiérem zneužili svou moc a porušili ústavu. A nejzávažnější je, že premiér to podepsal, aniž by to s vládou projednal. Ten člověk snad ani nečetl ústavu, je to skutečně možné. Ono to není tak překvapivé, když úředníci na ministerstvu vnitra neumí sčítat procenta, že premiér si neumí přečíst ústavu, ale co už s tím naděláme, snad budeme mít příští volba větší štěstí. Já bych nyní poprosil pana profesora Zlatušku, který se účastnil volby prezidenta Klause jako člen Senátu parlamentu České republiky, a aby nám odkryl krátce pozadí té volby, a věřím, že ve světle posledních událostí to budou velmi zajímavé informace. Pane profesore. Děkuji. Vážení přátelé, cítím se tady trošku z rozpaky jako takový pamětník, ale přesto děkuji za pozvání organizátorům tady této malé sešlosti. A zejména jim děkuji jako studentům. Pan Ručka byl v závěru minulého roku vyznamenán prestižní cenou Jana Palacha, která se udělí Jana Oblechová, která se udělí jednou za 3 roky. A spolu s tím týmem studentského jara, který se na těchto akcích podílí, mu patří velké poděkování za to, že právě studenti nezůstávají potichu. Jak jsem byl uveden, účastnil jsem se dvou
voleb prezidenta. V obou z nich byl zvolen shodou okolností Václav Klaus. Mohu s čistým svědomím říci, že ani v jedné z těch voleb jsem pro něj nehlasoval, dal jsem to veřejně najevo a řekl jsem to před tou první volbou i osobně Václavu Klausovi v okamžiku, kdy se pokoušel i u mě v předvečer volby lobovat. Důvody, které jsme měli tehdy jako zákonodárci, kteří pro Václava Klause nehlasovali a vystupovali proti jeho zvolení, se dají velice snadno označit jako důvody, které jsou nějakým způsobem osobně zabarvené proti tomuto našemu velikánovi. Nicméně z těch rozhovorů, které jsme měli, debat i proslovů, konec konců je možné se na ně podívat na webových záznamech, které jsou k dispozici na webu Českého parlamentu, tak jsme vyjadřovali vesměs právě obavy z toho, co se nyní naplnilo. V to, že Václav Klaus reprezentuje spojení s velmi pochybnými vrstvami české společnosti, že postoje, které zastával, jsou daleko od toho, aby Česká republika byla skutečně, tak jak už zde bylo řečeno, státem, ve kterém vládne právo, a nikoli státem, ve kterém vládne nějaká oligarchie lidí, která se dostala k moci a tu moc drží především proto, abych z toho měla osobní profit. Zvláště v té druhé volbě Václava Klause před 5 lety docházelo k mnoha incidentům, které dávali tušit, že ta většina, která se pro něj sebrala, není čistá. Chodili tam lidé s kufříky, kteří nabízeli finanční částky za hlas pro Václava Klause. Byli tam lidé, kteří obklopovali zákonodárce, kteří říkali, že ho nechtějí volit a měli, říkali konkrétní důvody. Takže jim tak dlouho domlouvali a nedovolovali nikomu jinému, aby s nimi konfrontoval své názory, že potom tady tihleti zákonodáci naraz zázrakem změnili svůj názor a hlasovali pro Klause. Byli tam jiní, kteří poplašeně prchali ze záchodku, nevím, co se jim tam přímo při té potřebě stalo, ale vykládali, že je někdo postrašil, že někde houkl za okýnkem. Komické bylo vidět, že takovýto lidé poté, když neuspěli v dalších volbách, tak dostávali místo v hradní kanceláři a bylo o ně postaráno. Všechno tohle ukazuje, že ty nitky té pavučiny, která je kolem a kterou reprezentuje i tady tato amnestie v tom článku 2 ve zrušení stíhání velmi vážných přečinů, na které velice mnoho lidí doplatilo, takže tady tyhle ty nitky se dokázaly projevit i mezi těmi zúčastněnými zákonodárci a konec konců to chování premiéra, když si poslechneme jeho vysvětlování, že jeho podpis na amnestii znamená jenom to, že je v souladu s právním řádem a není protiústavní. Přitom zjevně absentovalo jakékoliv posouzení kterýmkoliv právníkem, který premiér někde kolem sebe. Tak je vidět, že tady toto spojenectví platilo nejen tehdy, ale projevuje se i do současné doby. Když jsem slyšel v nedávné prohlášení Václava Klause to závěrečné zvolání, tak jsem si řekl, to jedeme dál, je výzva tady těmto lidem, kteří by měli být spíš někde si odpikávat své tresty. Jedeme dál, nebojíme se, páchejme to, co jsme páchali, vždycky se najde způsob,
jak vás z toho vytáhnout. Ale skončil bych trošku pozitivněji. S kolegy tehdejšími zákonodárci jsme si při obou těch volbách říkali, že volba Václava Klause byla pro Českou republiku katastrofa, ale že konec konců tady tato věc se dá přežít. Říkali jsme si to před těmi 5 lety, před tou druhou volbou. A je velice příjemné, že si to dnes jako občané před tou první přímou volbou prezidenta můžeme říct zase. Přežili jsme těch 2x10 let a v tom je naděje a naděje i v těch mladších generacích, které reprezentují studenti, kteří organizují tady tuto sešlost. Děkuji. Děkuji panu profesoru Zlatuškovi za jeho vystoupení i za důvěru v nás studenty. Já věřím, že vy společně s námi budete situaci dál sledovat a případně podniknete kroky na obranu demokracie v naší zemi. Ale nyní mi dovolte, abychom tu velice vážnou situaci kolem amnestie tunelářů trochu odlehčili. My jsme si po různých přešlapech prezidenta ve funkci mnohokrát říkali, teď už to musí přijít. Pohár trpělivosti českého národa přetekl. Dívali jsme se k oknům a čekali jsme a ono nic. Jediné, co z oken létá k zemi, jsou pytle z penězí slušných lidí. To byly tuším peníze z Union banky. Ano, 1,5 miliardy z H-systému. Rozkradené firmy soudcem Berkou. A další kauzy. V minulých letech se objevila řada signálů, že se prezidentské milosti prodávají jednotlivě. Bylo to závažné, ale nevypadalo to ještě tak zlé. Situace se však mnohem zhoršila, když prezidentovi věrní nohsledí Hájek s Jaklem objevili na internetu slevomat a následně vnukli prezidentovi ďábelský nápad. Neprodávejme milosti po kusech, udělejme rovnou velkou amnestii. Uvidíme, kdo se přihlásí. No a protože profesor ekonomie přece musí ctít zásady trhu a proto, kde je poptávka, přichází někdo s nabídkou a aby se dostalo i na ty, na které se případně teď nedostalo, kteří si to mezi tím rozmysleli a dodatečně by snad do tu amnestii stáli, tak se ještě nechal slyšet, že do svého odchodu je připraven udělit nějaké ty individuální milosti. Ano, je to hanba. Domníváme se, že takový čin nezaslouží nic jiného než opovržení a lidé, kteří tu amnestii podepsali, tak není pro ně místo ve slušné společnosti a měli bychom jim to dát najevo. Možná jednou někdo natočí o tom film. Třeba by se to mohlo jmenovat Dokonalý trik, nebo Obchodník se svobodou, nebo Vykoupení z věznice Mírov. Napadá mi ještě Nedotknutelný, nebo někdo to rád podmazané. Přitom by bylo správnější, kdyby se to jmenovalo třeba Na samotce v lochu, nebo Volný pád. A tady vidíme tuneláře, kteří táhnou pytle směrem k soše spravedlnosti, symbolicky, aby si tu spravedlnost koupili od Berky s láskou. Díky kmotře. Tuším, že tam ještě napsané Svatý Václave, ochraňuj nás. Je smutné, pokud se takto u nás uplácí. A jak tak pozorují sochu spravedlnosti, tak o tom doufáme v naší zemi není tak, že se dá koupit spravedlnost. Věřme tomu, že spravedlnost skutečně není na prodej. Že na prodej je takhle na
beztrestnost pro některé, ale že my jim ukážeme, že pro ně ve společnosti není místo. A od koho se ta beztrestnost dá nejlépe koupit, to dnes čteme v tisku a to teď také symbolizuje dočasné přejmenování sochy spravedlnosti, která se nám před našimi očima mění na našeho prezidenta. A ihle tuneláři už mu nesou k nohám pytle s penězi. Dámy a pánové, věřme, že... Že vás nezavřou. Že nás nezavřou. Že si to nenecháme líbit. Že si naši svobodu uchráníme i pro naše děti. A vyjádřeme také podporu všem slušným policistům, státním zástupcům a soudcům, kteří se dnes a denně snaží, aby se zloději a korupčníci dostali za mříže. Já si myslím, že to je velice důležité, protože oni se musí cítit strašně. Představte si, že se několik let snažíte dostat zloděje za mříže, už se vám to téměř povede a ejhle, on je osvobozen. Mnohaleté úsilí v háji. Prosím, nedopusťte, vy poctiví soudci, státní zástupci a policisté, nezdejte to, vytrvejte a věřme, že si v následující přímé volbě zvolíme prezidenta, který se nenechá koupit, který nebude podávat spravedlnost a který nás bude posouvat směrem k západním demokraciím a ne východním oligarchiím. Nyní mi dovolte, abych vám poděkoval za to, že jste přišli, že vám to není všecko jedno. Je to hrozně důležité. Sledujte noviny, sledujte televizi, Facebook, tisk, co se bude dál dít. V nejbližších dnech můžeme očekávat to prohlášení občanské společnosti s novými požadavky. V pondělí by měla být hotová ústavní stížnost, kterou se senátoři pokusí napadnout amnestii u ústavního soudu a buďme optimističtí, už předseda nejvyššího soudu se vyjádřil a také celá řada dalších osobností, že ta amnestie skutečně probíhala protiústavně, tak snad se podaří alespoň části těch nejhorších nespravedlností zabránit. Ještě jednou díky, příjemný večer a zítra šťastnou volbu.